odstartováno, takže uvidíme základnu, jak to vypadá. Šestá vteřina, základna prázdná, tak to si bude dobrý pokus. Počkáme si ještě na platnost pokusu. Janíčka, jak to vypadá? Janí, jak to máme s platností? Dobře, děkuju, takže pokus je platný a bungorky zapisují čas 24.27, to je ta dvojka, pardon, 24.52, to je ta jednička. Tak ten úplně základ byl taky docela rychlý. Uvidíme, jak se nám bude dařit dopředu. Má bude na 13.5. To rozdělovač je na místě, tam se to povedlo. Uvidíme ještě prodaří a budou stíhat dopředu. Už mají zakletnuto, ale to se nahodu zpátky, nebo na to toho zemí. Trošku nedotahuji trošku vybejvání. Ale doufám, že to bude lepší, už máme. Podíváme se na pravý, tam to nějak rozhodně. To se na pravý je špatnýho. Aha, máma, to se nám musíme zachovat. Pojďte se, pozor! Máme odstartováno. Práce na základě vypadá solidně. Takže jiný systém, přátelé, můžete se podívat na malinko jiný systém. Zásahové sporty. Takže je to jako u zásahů trošku ani malice. Takže rozbudíme pány. A tím pošlete, ať to máte. Ženská. A je odstartováno a teď vás si holky slyšet. Tak, pátá vteřina, základna prázdná. Takže mají dost času. Když se kluci otočte, už to nezalává. Vyrovnaný nástřík. Tam to bylo opravdu, když se podíváte ten rozdíl, tak to jsou dvě
a vteřínka k tomu, ani ne. Takže 48-82 na tom vole, 41 na tak, máme odstartováno, opět to bylo na základě velice rychlý. Tak, teď se zvědavé, další na bečkách dotáhnou. A jo, snad to dopadne. Tam bylo až teda nejmocná jako, tak si myslím, že tam bude trochu jednostří pro proudaře. Že se budou hodně vytěstáky, hádat na takových 5-6 metrů. Kterého dosáhli na proudu levém 35-39. Na proudu pravém to bylo 35-52, tak samozřejmě výrobky. Připravte se! Pozor! A je odstartováno, slatina na dubou, trošku pát, ale pánové to zvládli bez problémů. Pravý proudař rozjetý jak raketa, levej hnedka za ním. Dozor! Dalivo!
Frouda s tím také trošku zapomnělý. Na to kluci dotáhnou. Nevím, Panicáčka už to rozjeli. Ze základní to je uskutečený hodně rychle. Voda je na stroji, tak ještě aby to Bčko se rozbalilo, už je dodám. Tady časný, bohužel, už jsem chtěl říct, že se nám to špatně zase změnilo.